Vítejte, milovnice a milovníci ročních období. Máme za sebou společně s paní doktorkou Vosátkovou jaro a léto. A tudíž, zcela logicky, teď přichází podzim. Dobrý den. A jdeme na ten podzim. Jenomže ono to nebude tak jednoduchý. V čínské medicíně vnímáme dvě fáze podzimu. Babí léto a vlastní podzim. A někdy se to babí léto vnímá jako speciální roční období. Protože ono je takový specifický. Ještě pořád je tam docela dost ohně a teprve narůstá energie sucha, tedy schnutí listů, rostlin a tak dále. A ještě ji není moc. A ta kombinace toho ohně a té země, nebo to je začátek a potom přechází země do toho sucha, tak to je taková velmi specifická záležitost. V babím létě dochází ke sklizni. Sklizíme výsledky našeho snažení. Že? Sklizíme výsledky polních prací, zemědělské činnosti, ale upřímně řečeno možná i jiné výsledky jiných činností, těžko říct. A v tom pravém podzimu už se zase spíš chystáme na zimu. A tam jsme si, možná si vzpomeneš, když jsme mluvili o jaru, tak jsme si říkali, že vždycky, když končí jednoroční období, tak se energie stahuje do středu, tam se zastabilizuje a potom z toho středu se zase vrací dál. A to je právě to období babího léta, kdy se zastabilizovala ta energie ohně a začíná energie země. A ta energie země potom plynule přechází do energie kovu. A ta energie země, to je ten střed. Tam se všechno stahuje. Takže z každého ročního období se vrátíme k zemi na chvilku. A zase vykročíme dál. Takže je ta představa pěti prvků, tak jak jsme o ní mluvili na začátku, když jsme si povídali o pentagramu, o produktech a tak, tak je určitá grafické znázornění pro pochopení toků, čchy, toků energie, ale třeba právě v ročních obdobích nám to dělá trošku zmatek, protože to vlastně nezohledňuje to stažení se do středu. Nicméně, my to teď spojíme a budeme mluvit o zemi a o kovu v podstatě jako o podzimu. Takže na začátku, v období babího léta, je ještě docela dost teplo. Ještě tam ten oheň trošičku je. To je krásně. A je to nejhezčí roční období pro mě aspoň teda. Bývalo to září. Ano. Proto se tak asi jmenuje, že jo? Září, ta záře. Taková ta klidná, měkká záře. Není tolik vítr, že jo? Tolik nefouká. A spíš tak jako to slunce měkce ještě ohřívá. A to já jsem vždycky trávil na Sázavě na chatě. Měl jsem zkouškové období na vysoké škole, tak jsem měl v září ještě volno. A tam jsem ležel na jezu, v těch paprscích toho zářijového slunce, které se ještě krásně blištilo na hladině řeky Sázavy, protože už je nižší to sluníčko, že jo? Tak krásně pracuje na těch vlnkách. A tohle období jsem vždycky miloval. Ono se teďka posunulo někam do října, že jo? To babí léto je trochu jinde. Ale to je to období, kdy je ještě opravdu nádherně. Ano, je teplo, už není horko a ještě není chlad. A začínají ty barvy. Ty listy podzimní, vždyť to je galerie krásy. A vůně, začínají podzimní vůně, protože je tak jako vlhkost té země stoupá, ta vlhkost, protože škodlivinou i klimatickou energií země je vlhkost, zase záleží pouze na míře. A mírná vlhkost zemi prospívá, všechno lépe roste, a velká vlhkost zemi dusí. Takže i v tom babím létě je žádoucí tak jako mlhy a občas nějaký jemný deštík, ale to bahníčko festovní, to je záležitost, která by měla být až později. A teď ten podzim vlastně nastupuje víc a víc chladu a takový ty kovový ostrosti. A navíc začínají rostliny schnout. Usychají ty, co prostě to tak mají dáno, že jo? A listí už padlo, nebo padá a začíná být takový to ostro. A takový to ostro po ránu, to nám říká, že už se blíží zima. A vlastně nás informuje o tom, že musíme začít se chovat úplně jinak, než v létě a potom teda přes to léto babí. Ono vůbec to babí, léto je bezvadný v tom, že nám to umožňuje jako kdyby zpomalit z těch letních aktivit, z toho bláznění, z toho crazy stylu letního do takového většího klidu.
A podzim potom slouží v té duševně duchovní sféře k tomu, abychom se tak jako kdyby postupně dostávali dovnitř sebe, kde potom v té zimě hezky zabubaný zůstane. A proto také na podzim, mimo jiné, v souladu s tímto, mluvíme o smrti a máme dušičky, že jo? Vlastně vracíme se k našim předkům, abychom vlastně ta celá energie naší země nás vede k tomu, abychom z toho vnějšku postupně přecházeli dovnitř. A i tak se píše v moudrých spisech čínské medicíny, že podzim je období, kdy postupně jsme víc a víc doma, kdy dokončujeme polní práce a uskladňujeme potravu, kterou jsme vypěstovali, na zimu. Takže takový to zavařování našich babiček. Jo, určitě jsi to taky tak zažil, že vaše babičky uměly zavařit v podstatě cokoliv. Ano, babičky nám uměly zavařit. To se prošlo, to se prošlo po lese a byla plná taška něčeho, co se pak doma večer zpracovalo. Ať už to byly trnky, šípky, prostě všecko možné. Dneska se to mrazí. Dneska hodně lidí to zmrazí. A to je zajímavé, že o tom mluvíš, protože lékaři současní čínské medicíny tvrdí, že tu zimu z toho už nedostaneš varem. Hmm. Takže vlastně i uvařená potrava, která byla předtím zmražená, má charakter ochlazovací. No já si myslím, že to je takový, já úplně nemám rád ty ledničky a mrazáky, nejsem takový jako toho přítel. Samozřejmě vím, že se to na něco hodí, že něco to udržuje, ale otázka je, zda si nedat trošku víc práce s nějakým právě zavařováním nebo s něčím takovým a zpracovat to po staru, jak to bývalo. Možná to má lepší... Sušení třeba. Lepší charakter pro tělo potom. No jasně, sušení byly, no proč ne? U houby se mohly krásně... Nebo houby do sádla. Uložení do sádla, to bylo velmi krásné. No to je, a navíc je to dobrota. Ještě. A mrkev ve sklepě v hromadě písku, že jo? Taky vydrželo. A vydržela celý rok. Pěkně, krásně. Ano. Švestky nad hladinou vody ve studně. Taky vydrželi až do Vánoc, čerství. Takže fint bylo. Škoda, že ty staré věci zapomínáme pro ty nový. To je i třeba, vidím to ve výchově dětí, když vlastně už neznají vůbec ty staré postupy a rovnou se učí ty nový. Tolik závislí na elektřině, tolik závislí na dalších věcech a neznají ten základ. Prostě když tu elektřinu vypnou, tak ty děcka budou mít možná problém. A takže když se vrátíme vlastně na ten podzim víc k sobě, tak se začínáme uvědomovat taky naši omezenou existenci tady a snažíme se s ní různě vyrovnat. Že jo? Američani blázním Halloweenem, my tím, že vzdáváme úctu předkům. A je to ale hrozně důležitá věc, protože vyrovnávání se s aktem smrtelnosti patří k jiným velkých životních výzev. A tam potom hodně záleží na tom, jak má člověk nastavený vlastně svoje vnímání světa. Když je někdo přísnej ateista, tak může říct takovýto klasický heglovský, když je smrt, nejsme my, a když jsme my, není smrt. Smrt se nás netýká. A to je, pokud je člověk hodně spojený s tělem a vidí existenci jako existenci těla. Ale potom je celá řada různých směrů, které to vidí úplně jinak. Vidí tělo jako kabát, který si na sebe oblékne duše a díky tomu může na tomto světě žít a poznávat a řádit a užívat si. A pak přijde chvíle, kdy je kabát obnušený, je třeba ho odložit, někam se odebrat, spojit se zase s tím středem, s tím zdrojem a vrátit se pro nový kabát. Ale každý to máme jinak, křesťané to mají zase ještě jinak, s tím vlastně odchodem jednou provždy. A nejdůležitější na tom celým je, za té smrti nebát. Protože strach ze smrti je něco, co je pro člověka naprosto přirozený, ale na druhou stranu ho to může úplně paralyzovat ve spoustě aktivit. Čímž nemyslím takovýto psychopatický nebojím se ničeho ani smrti, to v žádném případě, to je moc. Ten strach nás má zastavit před sebe destrukčními aktivitami. Že? Ale takový ten iracionální strach ze smrti, nebo možná hodně racionální, které se kryš. To by se taky tak dalo říct.
Takový ten, to vyděšení se při každém zabolení Ježíš Maria, aby to nebyla rakovina. Nebo při relativně banálním problému, no a já už vidím, to bude strašný a na to se dá určitě umřít, to bude nějaká hrozná choroba. A to je důvod, proč o tom takhle komplikovaně docela mluvím. Protože to strašně otravuje život. Hmm. A já to vidím u svých pacientů některých, kdy opravdu sebe menší diskomfort fyzicky vidí jako velký problém. A staví se k němu jako k velkému problému. To znamená, obrovsky je to omezuje. Obrovsky jim to znemožňuje spokojeně žít. A čímž neříkám nevšímat si problémů, vůbec ne. Když jsme mluvili o létě, mluvili jsme o tom, že každá nemoc, každý pocit je signál. A že zdraví znamená radost a pohodu. A když není, je třeba se tím zabývat. Ale nezabývat se tím úzkostně, vyděšeně. Zabývat se tím prostě jako faktem, najít řešení a jít dál. A jedním z těch řešení, nebo tím základním řešením, je vždycky najít, co děláme v životě, to zdůrazňuji v životě, jinak, než je v souladu s naším, řekněme, předurčením, nebo jak bych to řekla. To znamená, když se bude člověk štíhlý dlouhých svalů snažit být kulturistou, tak ho to bude hodně bolet, ale asi neuspěje. A opačně, když muskulaturní člověk opravdu, že jo, se s tělem, který má, nebude mít problém zvednout 120 kg, začne strašně moc běhat, no tak pravděpodobně to pro ně taky nebude úplně ideální. A najít, to je takový ten poznej sám sebe, co bylo na tou věštěnou v Delfách. Najít, co jsem vlastně zač, co tady mám za úkol a jak se potřebuju k sobě chovat, abych ten úkol mohla dlouho a dobře plnit. To je zase velká životní výzva, když na to člověk přijde, tak může v tom světě fungovat spokojeně, zdravě a dlouho. Hmm. Ono tam se na ten podzim hraje roli velkou, že se zkracují ty dny. To každý pocítí. Já jsem dostal od kamaráda teďka SMS-ku a tam bylo už za 42 dní nastane návrat světla. To je hezky. On je lékař, tenhle ten člověk. Tak jsem mu volal a on říkal, víš, já to opravdu prožívám. Pro mě tohleto období, jak se krátějí dny a je mnohem víc té tmy a té noci, pro mě je to vždycky období, který toužím, aby už nebylo, abych jako ho přeskočil. A je to zajímavé, přece, když si vezmeš ty roční období, tak na podzim se dny krátí a v zimě se začnou prodlužovat. Jako by to bylo tak jako milosrdně nastaveno, nebo harmonicky nastaveno, že vlastně slunce přibývá, ale zima teprve začíná, že jo. Vstupuje do té fáze největších mrazů v lednu a tak, přitom slunce už nám pomáhá, už přibývá, jakoby v přírodě neustále ta práce s tou harmonizací těch protipólů nebo těch jednotlivých pólů, jakoby byla dobře promyšlena. Jako bychom se mohli i z tohoto třeba právě radovat, nebo mohli bychom tudy to vědomí si uvědomovat, jak končí to léto, odchází, zkracují se ty dny, my jdeme do té hlouby, také je to období adventu, že jo, těch sebezpitů a dokonce některé tradice drží ty půsty, že jo, tam se čistí i to tělo, že se teda nechává to, co se nabralo v tom létě, ve všech těch divokých záležitostech, najednou jakoby se dává odpočinout tomu tělu, že jo, čeká, chystá se na tu zimu, která je potom náročná, jak se dozvíme v příští hodince, tak si myslím, že jenom to jsem k tomu chtěl tak jako připodotknout, ty zkracující se dny, které nás nutí se zabývat otázkou toho světla a vedou nás do toho vnitřního světla. Že jo? Čím více ubývá vnějšího světla, tím víc můžeme pracovat na tom jakémsi zažehnutí nebo kultivaci toho vlastního té jiskry, jak se říká. To je vynikající postřeh, ano. A taky nás to vlastně učí se tím nebát. A to ani v sobě. Protože je hrozně důležitý se s tou tmou zkamarádit. Protože tma to je příležitost k odpočinku, tma to je příležitost ke klidu. A ta civilizace posedlá prací, výkonem, aktivitou, to s tím klidem moc neumí. Já jsem dneska pozorovala hotel na snídani dva lidi, kteří byli zjevně partneři, jak snídali. Ale mi se to smutno.
Nebyli to teda Češi, ale myslím si, že to je docela častý i v české oblasti. Každý měl svůj mobil. Je takhle. A jeli si nějaký zprávy nebo něco si tahle probrnkávali, do toho občas něco uzobli. A tak jsem si říkala, jaký je rozdíl mezi tím a tím, když ten táta toho té rodiny vždycky roztah ty noviny, že jo, při té snídani. A trošku rozdíl tam vidím v tom, že u těch novin tam byl ten klid. U tohohle z toho je tam taková jako zvláštní, takový zvláštní neklid v těch lidech. Není tam to hluboké usazení se do toho křesla teda a to soustředění se na ten text, ale je tam takový jako brnk, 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 brnk. A notabene, že ti lidi spolu prohodili za celou tu půl hodinku 3 slova. Tak to už je dobré. To je jako docela roče. A taky, co to asi říkal žaludek a slinivka, když neměli klid na svoji práci. Mimochodem, žaludek a slinivka, to je to období bavýho léta. Mm-hmm. A na podzim jsou to plíce a tlustý střev. Mm-hmm. A tak to je právě ono. To je ten neklid, který lidem nedovolí prostě večer zasnout všecko, zavřít ty počítače, odložit ty mobily a jít spát. Mají furt někde něco v pohotovosti, co kdyby náhodou. A to je takový válečný stav. Tohle to je život, když se cítíš ohrožen. Nedovolíš si prostě úplně vypnout a nechat všechno bejt, ale pořád máš někde v pozadí mysli, že musíš být ve střehu. A v tom se nedá žít věčně. To je prostě pro organismus zhoubné. Takže myslím si, že máme na podzim obrovskou příležitost najet na ten rytmus a nechat se jim vést. Nechat se vést tím dřív chodit spát. Já vím, že z naší civilizací je trošku problém, když máte pracovní dobu od 7 minut, tak holce nedá nic dělat. Čo? Ale aspoň dřív spát, večer si zapálit na chvíli svíčku, kdo má krb, o to líp, že ho, dívat se chvilku do ohně, nechat se ukonejšit, tak jako opravdu takové jako ukonejšení sem. Já se ještě jednou vrátím k tomu umírání. Já vím, že to vypadá jako, že je to, je to hodně tady v tom. Nezapomeň to. Já jenom tam malou dám vsuvku, jak říká, že ta pracovní doba je od 7, že se s tím nedá nic dělat. No ale já znám třeba firmy, kde jim je to jedno, jestli člověk přijde třeba do práce mezi 6 a 11 hodinou, pak chtějí, aby tam všichni byli, dejme tomu, mezi 11 a 3, aby teda se všichni potkali. A pak zase každý končí podle toho, v kolik ráno přišel, si dokončuje svoji pracovní dobu. A mně tohle to přišlo velmi moudrý a taky povzbuzující, že existují i takovéto možnosti, že ta firma to chápe, že někdo má děti, do školky je potřebuje dát ráno nebo něco a někdo ne, že někdo může vstát dřív. Někdo je raný pták, někdo radši pracuje ráno, ale někdo je taková ta sova, že jo, probouzí se dlouho. Tak se mi líbí, že nastává i benevolence v tomhletom uvažování a já bych ji tak jako doporučil všude. Mně se to hodně líbí, ten klouzavý nástup. Tomu rozumím, ale já jsem z Baťovský Třebíče. Takže prostě jede ten pás a prostě tam musí být ten další pracovník. Rozumím, ale tak říkám tuhle tu možnost, že taky existuje v některých firmách. A ty jsi se chtěla A já jsem se chtěla ještě věnovat chviličku tomu umírání, protože je to takový u nás docela tabu, ale už naštěstí ne tolik. Dneska už je dokonce věda tanatologie, věda o smrti a umírání. A naše paní doktorka Haškovcová je prostě machr tady v téhle oblasti. A je to, řada lidí se strašně bojí toho procesu umírání, ale to je tak milosrdný a naše příroda a země nám tak pomáhá. Stačí zase, moje paní primařka mi vždycky říkala krásnou větu, neboj se smrti, ona si tě připraví. A moc často jsem si na tu její větu vzpomněla, když mi umírali moji blízcí v mých rukou většinou a opravdu jsem viděla, že ano. Takže přátelé, nebojte se, až to přijde, ono to půjde úplně v pohodě, nebojte. Mohu tady potvrdit, že jsem se zúčastnil festivalu, který se jmenuje K smrti dobrý festival. Koná se první víkend v listopadu po dušičkách. Teď byl druhý ročník, protože mezi tím to nějak nemohlo být díky těm rozmanitým opatřením. A když jsem poprvé to měl uvádět, byl jsem vyzván, tak jsem trošku váhal a byl jsem i zvědavý, jestli to téma nebude příliš tíživé. Ukázal se pravý opak. Ukázalo se, že na tomto festivalu vládne velký klid, velmi vnitřní takový mír, určitá moudrost vyzařuje z těch lidí. A tam hovoří lidé, kteří se zabývají smrtí. Buď to pracují v hospicech, nebo někdo, komu se třeba za sebe vraždilo dítě,
A on si to vyčítal velice dlouho, než se s tím nějakým způsobem byl schopen srovnat. Lidé, kterým zemřeli děti nebo partneři v raném věku, mladí. Pak jsou tam lidi z pohřebních služeb a takový ke kořenům. Jiné způsoby těch rituálů pohřebních, které už se stávají jakoby přirozenějšími, můžeme říct jako i veselejšími, že třeba dneska už můžou děti, vnoučata pomalovat rakev dědovi třeba a namalovat obrázky. A pohřební služby, představ si, mají povinnost dovést tu rakev, ty ostatky, tam, kam ty řekneš. Pokud ty se tam domluvíš na tom místě samozřejmě, jo? Když se domluvíš v kavárně, tak ji dovezou do kavárny, tu rakev. Když řekneš, že to bude v lese a dohodneš se tam s majitelem lesa, tak opravdu oni to tam přivezou. A hodně se dělají rozloučení v přírodě. Má to zvláštní ještě ekologický dopad. To mi říkali, že ti pozůstalí se o toto místo začínají starat. To znamená, to místo té rozlučky, toho posledního rozloučení, oni tam pak chodí a tak jako to tam nenechají zarůstat úplně, nenechají to tam nějak znečistit, že kdyby tam někdo něco vyházel, oni to čistí, uklízí. A vlastně má to i takový zvláštní aspekt. Existují rituály, kdy ty ostatky, je na nich vysazen strom, že to je třeba popel, který se umístí do země a vysadí se stromek, anebo se to umístuje přímo pod stromy konkrétní, což se mi zdá, to je právě to ke kořenům, že tedy ten člověk vlastně potom jakoby z toho stromu promlouvá, že ty můžeš mít tu představu, že místo nějakého hrobu, náhrobku, kam se vytesalo něco a dala se tam fotografie, tak ty víš, že tyhle ty kořeny toho stromu jsou vyživovány tím popelem nebo těmi ostatky toho tvého předka a že vlastně ten strom tu esenci v sobě nese. Je to úplně jiný postoj najednou k tomu. Je to vědomí toho koloběhu, je to vědomí návratu. Nikoliv toho definitivního konce, pěstuje se ten pocit toho pokračování, transformace. Protože ta smrt v pojetí třeba indiánském je vlastně určitým přítelem, který jakoby je stále přítomen, oni říkají, je stále s tebou, ten anděl smrti, kousek od tebe, a kdykoliv si tě může vzít. A pro tyhle ty typy indiánů je to pozitivní zpráva v tom, že žijí naplno. Že prostě žijí ten život tak, aby kdykoliv mohli odejít. Aby byli připraveni, aby měli jako... Aby neměli příliš dluhů, nějakých nevyřčených věcí v rodině, ve vztazích. Aby bylo všechno tak hezky porovnáno, vyjádřeno, aby člověk mohl odejít, kdy chce. Říkají tomu iniciace andělem smrti, že jo? A ta vlastně vede k tomu, že člověk žije intenzivněji. Právě proto, že co když to skončí za 10 minut a já babu říkám, proč jsem neudělal tohle, proč jsem tam tomu neřekl, že ho mám rád, proč jsem si to nevyříkal s tím sousedem, s kterým pořád jsme si nějak tak divně lezli na nervy. Trošku mi to připomíná, co Zenový tati a tady. Ano, ano. Takže v tomto smyslu pak ta smrt se stává vlastně něčím, co tě ponouká k životu, ano, intenzivnějšímu. A to je důvod, proč o tom mluvím. I ve videu, který se přímo tohohle netýká, tak to je ten důvod, proč o tom mluvím, protože žít svůj život naplno, navzdory tomu, že je podzim, nebo právě proto, že je podzim, je hrozně důležitý, abychom fakt, teď máme těch let, já nevím kolik, 50, 80, nikdo nevíme, že jo? A škoda prostě nežít. No a teďkom se ale může stát, že opravdu přijde o někoho, koho máme rádi a člověk funguje jako člověk. To znamená, i když je hodně už vědomý, tak stejně prostě prociťuje žál a bolest. Je to normální, je to lidský a je nesmysl to neprožít. Období truchlení. Ano, přesně tak. A ten žál, tenhle hluboký smutek, je někdy opravdu hodně hluboký a bolavý a někdy se na to dávají antidepresiva. Já s tím úplně nesouzním, no. Protože to ten proces toho truchlení zastaví a pak už se těžko vysazují, protože když se vysadí, tak ono to jede dál. Takže pokud to opravdu není na hraně nějaký sebevraždy nebo tak, tam je samozřejmě situace jiná, tak bych rozhodně ty antidepresiva nedávala, ale spíš bych vedla toho člověka k tomu, že to prostě opravdu pomine a že je potřeba tím projít a byla mu spíš k dispozici s tou terapeutickou pomocí a s Vironalem. Protože Vironal jako pentagramový produkt
posiluje plíce i na to, aby zvládly tady tuhle emoční zátěž. Mm-hmm. To znamená, plíce regulují smutek a současně hluboký žál ty plíce oslabí. A to je taková určitá trošičku složitější past. Já to vysvětlím a prosím tě, kdyby to bylo nesrozumitelný, upozorni mě. Jde tady o to, že když třeba přijdeme o někoho milýho nebo třeba i o víc lidí, třeba opravdu, když je nějaká nemoc, zrovna probíhá v populaci a tak, může se stát, že se ty plíce velmi vyčerpají. A plíce jsou matkou ledvin, nebo jinými slovy, další na řadě je strach. Mm-hmm. Takže ten smutek automaticky, když je veliký, oslabí tu matku, nemůže předat kvalitní energii svému synovi a ten nedokáže regulovat strach. Mm-hmm. A tím pádem u toho člověka může vzniknout úplně neadekvátní strach, který se pak někam napasuje na nějakou konkrétní věc, třeba na tu nemoc nebo na nějakou jinou záležitost. A ten člověk potom reaguje obrovské emočně a velmi až iracionálně na tu záležitost, kam se ten strach nalepil. Mm-hmm. Ale základ je v tom projít s co nejlepší energií pryč tím stavem truchlení. A mimo jiné i proto velmi doporučuji vyrovnat. Mm-hmm. Bylo to srozumitelné? Je to srozumitelné. Taky jsem si uvědomil, jak povídáš, že vlastně tím pádem je úplně přirozené, že na podzim jsou ty respirační choroby, Neste. Které se týkají plic. Je to prostě to období a můžeme to brát v něčem jako tedy rytmicky logické, že teď jsou ty plíce trošku na řadě, potom létě, potom že jo, vzduchu, potom všem přijde taková inventura nějaká, která tam proběhne, aby zvládli tu zimu, že jo, která potom, ano. Dejme tomu, že to je příprava vlastně na tu zimu, nějaké přeladění vnitřní, že jo, které tam nastává, protože já si pořád myslím, že spousta nemocí, to, co je považováno za nemoci, jsou pouze určité stavy, které tam jako logicky v tom těle jsou a probíhají, a když je tak přijímáme, tak probíhají snáze, přirozeněji, my to chápeme, že teď to proběhne, víme, že to odejde, že to odezní, že to je něco, co nás jenom nějakým způsobem třeba nabádá k tomu, abychom se začali chovat k vlastnímu tělu trošku jinak. Třeba přibrzdí. A že v tu chvíli můžeme vítat tyhle ty signály jako prostě nejlepší signál toho těla, jak znovu se vrátit ke stavu zdraví. Že prostě úplně jinak vnímám nemoce, než jako nějaké fatální, ano. Já nevím co. S tím se dá rozhodně souhlasit a nějaká rýmečka rozhodně není problém. Že jo? Hmm. Ovšem, pokud je z toho už zápal plic, pak to samozřejmě problém je. A tam někteří lidé jsou hodně vysazení na antibiotika. Nemají je rádi. Ale antibiotika jsou dobrý léky. Už ve starých herbářích je napsáno, že na zanícenou ránu není nic lepšího než plesnivý chleba. No? Fakt? To by to předepisuješ. Dávali obklady z plesnivýho chleba. Já jsem si představil. Asi nedopolnil. Mám zanícenou ránu, paní doktorko. Mám tu k nádherný plesnivý krajíc, tady to máte, hezky vám to předělá, koukali. To, tak my už máme dneska období po Flemingovi, takže už to může polečit jinak. Ale to je právě ono, to není nic novýho, to není špatného. Ale problém je, pokud se špatně předepisují, že jo? Pokud se předepisují na virózy třeba, a nebo teda taky vím, co s nima lidi dělají. Jo? Měla jsem známou, která povídala, tak jsem měla nějakou horečku, tak mě pan doktor řekl, že mám počínající zápal plic, a tak mi dal antibiotika. Tak jsem si to 2 dny brala a horečku už nemám, tak už to neberu. Aha. A to je průšvih, protože antibiotika zabíjí určitý druhy bakterií. A bakterie jsou hrozně chytrý potvůrky. Ony se strašně rychle množí. A na podkladě přírodního výběru se občas stane, že vzniká taková progresivní chyba v rámci toho množení a ta bakterie začne být odolná vůči tomu antibiotiku. A teď, pokud to člověk užívá jenom chvilku, tak ty bakterie odolní přežijou. A začnou se množit a už nereagují na to antibiotiku. A tím vzniká ta takzvaná rezistence, která je potom oříškem, protože dneska už jsou bakterie, které antibiotiky nezabije. No naopak, tím snad chutnají. Oni se tím vlastně živí, že jo? Ty se na to těší. Tak, jen to zkus, já si dám. A takže tam je důležitý opravdu ten týden ty antibiotika brát, nebo teda dneska jsou i krátkodobější,
nějak prostě to mají pošefovaný, ale je opravdu to nachystaný tak, aby tam ta rezistence nevznikala. Mm-hmm. A když je systémová infekce, otrava krve, takzvaná sepse, tak proč nedat antibiotika? To jako toho člověka zachrání, že jo? Když je nějaká infekce kostí, to ničím jiným než antibiotiky nezvládne. Když je infekce v ruce a vidíš ty červený pruhy, jak jdou nahoru, to jako chce mít člověk ruku, ať si dá antibiotika. Ale na banální rýmečky, chřipečky tam fakt nepatří. A teď je důležitý, co teda patří na tu rýmečku, chřipečku. Nejdřív se domnívám, že je třeba dát tělu trošku čas a klid. Takže nejíst, odpočívat, pít velké množství tekutin, ideálně vody nebo nějakého čajčku, bylinkovýho třeba. A když to do 3 dnů nepřejde, tak člověk musí začít uvažovat o tom, že si teda dá něco na vyšší úrovni, vyšší level. A to může být třeba náš cystus. A nebo si může dát na začátku grepofit. Pokud třeba ty rýmy má častěji, tak už něco se nebude asi úplně tomu organismu dařit. Nebude se mu dařit obrana. Takže častější rýmy znamená dávám virunál, grepofit, ale o tom jsme se bavili v tom našem semináři, v tom našem videu o imunitě, to bychom teď asi úplně nerozebírali. Já jsem jenom chtěla, aby lidi pochopili, jaký rozdíl je mezi tou antibiotickou a bylinnou léčbou. Mm-hmm. Že vlastně antibiotika jsou úderná síla, je to jako kdybys vzal samopal na to. Když to ty byliny, to je jako kdybys uměl kung fu. Takže cílený, přesný a přitom to není až tolik destruktivní. Ale někdy je potřeba říct samopal, když je zlá. Tak. Na podzim máme také období, ve kterém začíná být víc a víc chladno a ten přechod z toho tepla do toho chladna, to je pro organismus docela obtížná záležitost. A my mu můžeme pomoct tím, že se adekvátně oblékáme. Tady chci apelovat na ty mladé lidi, budu vypadat jako stará dáma, někde z období dinosaurů nebo lehce před dinosaury, když je budu žádat ze svojí skoro 30-leté medicínské zkušenosti, ať nosí košilky a trika až do pasu a nemají holí záda, protože holí záda jsou docela průšvih. To je holí neštěstí. Tak. To jsou ledviny, ne? Odkrytý. No, právě. Právě tím si zadělávají na oslabení yangu, oslabení čchy a děvčata na zachlazení dělohy. A to je potom někdy problém v budoucnosti třeba s mimčem a tak. Hmm. Taky blbost. Žádná Číňanka, která trošičku zná ty tradice, by se tahle neoblíkla. Tak móda je móda, to víš. Jak ale říká, v létě proč ne? Ať si to užijou. Jak říká jedna indická učitelka, vaši módní návrháři z vás dělají idioty. Jako co to nosíte? Jak je to možné, že si necháte jako tak zničit nohy v nějakým typu bod? Nebo že odkryjete tu část těla, která je tak jak si křehká, že jo? Protože i nějakým jenom úderem dozad, tam je prostě to, je to co si chráníš, tady tu zónu, že jo? Tam je to opravdu to tělo je tam náchylný, je to věc, kterou je to ta část, kterou je potřeba ochraňovat mnohem víc, no. Ale tak to je těžký, když na jednu stranu my jsme takový jako až přemrštěně pořád jako přecitlivělí na to, aby se nám něco nestalo, a na druhou stranu děláme nesmysl za nesmyslem ve stravování, já nevím v čem, děláme vlastně, jdeme úplně proti sobě, jdeme proti nějakým přirozeným cyklům, proti tomu zdraví. Je to někdy legrační pozorovat, jak myšlení je zvláštním způsobem fungující, nevím jak, nástroj, který dokáže nespojit věci. Nespojit si informace k sobě. Naučí se něco v nějaké rovině, něco jiného v jiné, tam to dobře zná, ale už vůbec tam neuvidí tu spojitost, jo, která je z jedné té roviny do druhé. A pak prostě si ten člověk tohle uvědomuje až v momentě, kdy přichází ta nemoc, která přichází upozornit na to, že ta harmonie byla prostě narušena. A pak se to dá najít, že jo, třeba i racionálně. Ale v mnohem jsme bytosti záhadné. Proto se mi líbilo, jak si řekla, že to je iracionální strach ze smrti, který vlastně možná je racionální, protože ono je to iracionální používání rozumu. Jakoby ten rozum nebyl používán rozumně.
je používán pouze nějak selektivně, úplně záhadně. Takže já si myslím, že ten náš rozum, založený na našem typu myšlení, má ohromný problém s tím, že život neprobíhá lineárně prostě. Že on se neodehrává, jako že něco udělám a pak to nějak tak funguje. Že on pořád cirkuluje. A v těch cirkulacích, v těch cyklech, já tam prostě vkládám nějaký impuls, antibiotika a oni tam něco prostě dělají. No a když je tam vkládám nešetrně, příliš často, anebo zbytečně, tak po tom velkém cyklu 40-50 let se mi vrátí ty superbakterie, protože se to nepoužívalo logicky. Nezvažovalo se, že to působení na ty bakterie povede postupně k tomu, že oni se na to zvyknou a prostě vytvoří si odolnější kmen, což se dá předem určitým typem myšlení dokonce předpokládat, že se tohle to stane. A tady se mi zdá, že je určitý problém toho, že my neumíme přemýšlet v těch cyklech, v těch návratech. Že si pořád myslíme, že se někam hrne do budoucna, odtud teď to vybojujeme a odtud to bude klid. Teď jsme porazili toho nepřítele, tu bakterii nebo někoho a je pokoj. A pak se vracejí ty chronické nemoci. Že jo? Nastávají ty otazníky a ty nás vedou k tomu chápání určitý rytmičnosti, cykličnosti. A toto běžné myšlení neumí vlastně pořádně uchopit. Proto vlastně mám tak rád ten čínský přístup, čínskou medicínu, která neustále vidí ten cyklus, vidí, jak to jedno to druhé ovlivňuje, ještě navíc takhle tady tudy napříč někudy. Je tam mnohem víc těch jaksi cest, kudy to na sebe působí, ale je tam to vědomí toho, že něco vložím do toho systému a ono to tam nějak bude pracovat na mnoha různých úrovních různě. A to si myslím, že někdy nám při těch specializacích ještě myšlenkových pak už úplně chybí. Máš pravdu a je tam docela to jako docela závažná záležitost, protože stává se, že jeden odborník z jednoho oboru má třeba rád nějaký lék, protože pro to, proč ho nasazuje, výborně funguje, ale už neřeší komplikace toho léku, což lék řeší odborník z jiného odboru a ten vlastně nenávidí ten lék, protože dělá strašně nežádoucí účinky, nebo možná ne přímo nežádoucí účinky, ale vidí, že s odstupem, třeba když se to bere třeba dlouho, tak ten pacient mívá nějaký problémy, ale dohromady se to nikde nedá. A vidím to docela jako velký průšvih, protože proto tak dlouho trvalo, než vlastně se uznalo, že antikoncepce opravdu dělá trombozy a embolie. A to trvalo obrovské množství let. Hormonální antikoncepce, ano. To dělalo obrovské množství let, jo, než se tím začal někdo vážně zabývat, protože jedno řešili gynekologové, druhý internisti, jo. A dohromady si to nespojili, ani jedna ten odbornost. Až po dlouhém čase, kdy se ty data zhromáždili, teda opravdu mega bajty, tak se vlastně zjistilo, že je tam nějaká souvislost a že to fakt spolu nějak souvisí. A dneska už se s tím počítá a už se to řeší úplně jinak. Že? Ale ta úzká specializace má tu výhodu, že ten člověk opravdu o té věci ví všecko, co lze, ale má to obrovské nevýhody v tom, že ta šíře toho pohledu, která je naprosto nezbytná, tam chybí. A to prostě nejde v jednom člověku zvládnout. Buď máš jedno, nebo máš druhý. Ale zase proto je tam potřeba ta spolupráce, aby ten, kdo je ten úzký specialista, respektoval ty, kteří mají ten široký pohled a bral ten jejich pohled taky v potaz. A samozřejmě i naopak, že? Já si myslím, že tohle to byla za starých dob úloha filozofů, filozofie, tedy takových lidí, kteří se dívali s jakýmsi nadhledem na ty jednotlivé obory a viděli tam nějaké souvislosti a spojitosti. Dneska se zdá, že tito filozofové nějak mizí, nebo že jich moc není, že i ti filozofové jsou specializováni na něco konkrétního, na nějaký obor, kde zkoumají tu filozofii toho oboru. Ale tohleto, ta nadstavba, to dívání se na život jako na celek, to se mi zdá, že chybí. A jak mluvím o tom podzimu, tak si víc a víc uvědomuji, že filozof, že jeho chvíle přichází na podzim, že to je ten moment určité inventury, i toho sklízení, ale i toho ohlídnutí, jako toho, jak to teda proběhlo během toho dosavadního roku. A zároveň je tam určité kochání, protože podzim nabízí ty barvy, že jo, to barvy podzimu, to nižší slunce, které je v něčem vůně. Jo, že je tam tohleto, kdy člověk může po tom takovém tom létě, kdy si to užil a zažil, provádět takovou jemnou inventuru a kochat se tím
odcházejícím létem, tou přicházející zimou, a jak se tam, protože to zbarvení listí samozřejmě na mnoho lidí působí nádherně. Úplně někteří, znám lidi, kteří nejvíc milují podzim, právě proto, pro ten moment toho zbarvení, čekají na to, kdy to konečně nastane. A ono to pak jde docela rychle, že jo? To je takový dlouho nic, a pak to najednou přichází, kdy se to probarvuje a člověk úplně rád kouká na ty celky těch krajin. Najednou tě baví vidět to v tom celku, že jo? Vidět tu krajinu jako takovou, jak ona nabízí tu pestrost. Takže to si myslím, že filozof přichází s podzimem, kdy provádí ten náhled, dívá se zpátky na to léto, jaro, nahlíží do té zimy přicházející, kdy budou přicházet ty vize budoucnosti, a provádí si takovou saturnskou inventuru. To zní výborně a určitě ano. A teď si ještě představ, že se u toho ten filozof dá něco dobrýho. A co by to tak mohlo být? No, já si myslím, že na Martina samozřejmě husičku, že jo, to je jasný. A svatomartinský vínečko nějaký dobroučký. Ale v těch zvířecích dnech by to nemuselo úplně přehánět s tímto typem stravy, protože se organismus potřebuje přeladit vlastně z té letní cukrový diety na tu zimní tukovou, protože cukry to je rychlý zdroj energie pro to řádění, tuky to je pomalej, dlouhodobý zdroj energie pro to, aby se organismus zahřál a mohl prostě dlouhodobě čelit. A podzim to je ten myšmaš něco mezi tím. Takže na podzim nám lecos projde. Taky bývají posvícení, hody a tak. Zabíjačka. Takže zabíjačka a začínají tady tyhle věci. Takže užijeme si to. A na podzim je taky naprosto normální mírně přibrat. Na podzim bych nezačínala hubnout, protože ačkoliv to období zbavování se, on ten předvánoční úklid má totiž hluboký význam. Je to období vlastně ukončování věcí a zbavování se, jak říká správně, ty inventury. Takže ten předvánoční, ten hlavní úklid v roce je velmi důležitý i ze symbolického hlediska, protože ten úklid probíhá prostě na planetě všude. A zbavujeme se starých věcí, vyhazujeme to, co už není funkční, jde pryč, a chystáme to teda na tu čistotu té zimy, a potom samozřejmě na jaře to ještě doladíme. A stejně takto... přísloví bych tam jenom vložil. Ano. Kdo je na podzim tučný, bude na jaře hubený. Tak. Kdo je na podzim hubený, bude na jaře studený. Hubený. A přesně tak. Přesně tak. Takže chystat se na zimu i tou stravu. Takže nám projde už nárůst tuků, ubíráme postupně cukrů, včetně takových z těch čerstvých jídel. A rozhodně teda ubíráme čerstvý zeleniny a čerstvého ovoce, protože naprostá většina je ochlazujících a v téhle době už začínáme organismus lehonce zahřívat. Taky nakládáme zelí. No jasně, výborná dobrota. A cokoliv nakládáme, že jo? A nebo děláme takový ty dobroty podzimní, ty pušišky s mákem. Spotřebovat, kdybychom žili opravdu v té zemědělské společnosti, tak bychom spotřebovávali to, co nepřežije zimu. Takže bychom dojídali z té zahrady takové ty různé listové věci a plodovou zeleninu a postupně bychom to zpracovávali, dojídali a na zimu nám vlastně, co nám zůstane na zimu. Kořenová zelenina, dýně a nějaký řepy. A někdy jablka, zimní jablka. A teď mluvím ještě o ovoci, správně, ano, jablka, hrušky. No a když máme tu studnu, kam můžeme zavěsit košík nad hladinu, tak nám může třeba do Vánoc fakt vydržet nějaká ta švestka nebo hrozen vína taky prý. A to jsem neskoušela. No a brambory, že? Ty máme v naší oblasti hojně plus obilniny. Takže filozof může celkem hodovat. Filozof může hodovat. A když si tak jako pohoduje, tak je v pohodě. Tak. No a také ubíráme fyzické aktivity, protože ono nás to k tomu i tak jako vede, to počasí už venku není tak hezký, takže si tak chystáme to dřevo někde v kůně a připravujeme se na ten zimní spánek. Myslíš, až se zima zeptá, co jsme dělali teda v létě, jak jsme se nachystali? Podzim se jeví z toho, jak tady o něm mluvíme, jako zase velmi přínosné roční období. Rozumím. Zdá se, zatím, jak si povídáme, že každé roční období může být velkým přínosem.